Takže čaute, tu je Tomko 2225 z kanálu Slovak LP a dnes tu máme ďalší diel zo Staničára. Dnes tu máme stanicu Kúty. V tabulke máme prúbežný nákladný 46890 z Rusoviec do Petrovicu Karviné. Cisterňák. A nákladný express 47751 spoločnosti z železničná spoločnosť Cargo Slovakia z Nedakoníc do Senice, tak s Habilinskama. Potom tu máme čo tu máme poodstavované na 57511 bez mašiny. Potom tu máme 2641, čo pôjde večer. Prišiel zo Senici na 2640 a pôjde na 264 jednotke. Potom tu máme nákladný na 58085 súpravu. Potom tu máme na 5791. Na 58.083 na 49.221 všetko čo až večer ide Express Rail SK. Na osmičke máme čo? Na 58.333 na 6-ke na 2609-933 Šaštín stráže do Trnavy. Máme tu meškanie vlakov. A potom tu máme zo Skalice osobák, ktorý sme mali pripojiť 2404, lenže keďže meškal 39 minút, tak 2404 odišla. Tak ho pripojíme k inému vlaku. Pustíme si vyslo. Ešte si nejdeme odpauzovať simuláciu. Kúty 2015. Máme tu, ako si môžete všimnúť, dosť veľa vlakov. Osobáky samé, Metropol, tu máme, Rex sa tu nedalo, tak Záhorie, Rudáva, Slovenská Strela, Bratislava, Ostersbenz. A Petrovú nastavíme spoždení 80 minút, lebo ten sa nám za chvíľu bude hlásiť, keď odpauzneme simuláciu a dáme spoždení vzniklo mimo SR nastaviť. Pozor, hlášení o spoždění. Tabule. Vlak Eurocity. Číslo 200. 71. Petrov.
železničné společnosti Slovensko ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 7 hodin 11 minut, který dále pokračuje ve směru nevypísal lohotu. Budapešť Kelezi Bájaudvár bude na svém příjezdu a odjezdu asi 1 hodinu a 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že uvedená doba zpoždění se může změnit. Zpoždění vzniklo mimo území Slovenské republiky. Omluvte prosím zpoždění vlaku. Právě se nám tu hlásí. 27 jednotka Petrů Brno, Břeclav, Štúrovo, Budapešť. Môžeme si trebárs vypočuť Metropola. Príjede na strelu. Príjede. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, vlak Euronight číslo 400 a třeba Záhorie 77 Metropol železničné společnosti Slovensko ze směru Berlin Hauptbahnhof D. A keď tie vlaky už išli? Pravidelný příjezd ve 4 hodiny 53 minuty přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo, Sop, Pác a dáme si toto přistavení Budapešť Kelety Bájaudvár. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 55 minut vůz druhé třídy číslo 366 za lokomotivou lůžkový vůz číslo 365 přední části vlaku. Lehátkový vůz číslo 364 v přední části vlaku. Lůžkový vůz číslo 300 63 v přední části vlaku. Vůz druhé třídy
číslo 262 v přední části vlaku. Lůžkový vůz číslo 261 uprostřed vlaku. Nákladný expres Gelsenkirchen co z Německa do Trnavy. Číslo 260 uprostřed vlaku. Vůz druhé třídy. Teraz sa to bude troška sekať, ale to vždy. Číslo 259 uprostřed vlaku. Vůz druhé třídy. Číslo 300 53 uprostřed vlaku. Lehátkový vůz. Metropol už chodí len po přepla. 300 54 v zadní části vlaku. Lůžkový vůz. Číslo 355 v zadní části vlaku. Lůžkový vůz. Číslo 357 v zadní části vlaku. Lehátkové vozy. Číslo 300 58 až 300 59 je řazen na konci vlaku. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vlak Eurocity číslo 378 Slovenská Strela. Železničné společnosti Slovensko ze směru Bratislava hlavná stanica, pravidelný příjezd 6 hodin 47 minut. Jeden. Na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Břeclav, Brno hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží,
Akurát odzjebat bín změním z databanky. Praha hlavní nádraží. Praha Holešovice. Ústí nad Labem hlavní nádraží. Děčín hlavní nádraží. Pád Šandau. Dresden Hauptbahnhof. Dresden Neustadt. Berlin Südkreuz. Berlin Hauptbahnhof. Odzvě pak Bins. Pravidelný odjezd. 6 hodin. 49 minut. To je ještě 3 minut meška. Vozy druhé třídy. Číslo 200. 56 až 260 je řazen za lokomotivou. Dělní vůz číslo 261 v zadní části vlaku. Vůz první třídy. Z Langfortu ID z Cargo, kde z toho před nadraží Rusou za 37 minut. 62 na konci vlaku. Rychlík číslo 861 Záhorje železničné společnosti Slovensko ve směru Bratislava hlavná stanice bude přistaven na 6. kolej. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 58 minut. Metropol Strevu a Záhorie. Žádáme cestující, aby při pohybu kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Přímé vozy do stanice. Zvolen osobná stanice. Jsou řazeny v tomto vlaku. Osobní vlak. Číslo 2609. Železničné společnosti Slovensko. Ve směru Trnava bude přistaven na 6. kolej. Pravidelný odjezd v 9 hodin 33 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti zastavil své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Zpožděný vlak Eurocity
A zase kůza nám tu ponúka. Číslo 200. Zase to Cargo Slovakia. Sorok, Sári, Udren, Dezo, Hubremen, Hammer, Weder, Varde, TIP. 37 minút zmeškaný v tomto zemi. Železničné spoločnosti Slovensko. Ze směru Brno hlavní nádraží. No to dáme hore testu. 7 hodin. 11 minut. Přijede. Na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru. Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo, 969, nemôžeme potom rovno do Šaštína, Strážu, Náď Mároš, Vyšegrád, Pác, Budapešť, Keléty, Pájaukvár. Pravidelný odjezd. 7 hodin. 13 minut. Vůz první třídy. Číslo 300. 72 za lokomotivou. Jídelní vůz číslo 371 v přední části vlaku. Vozy druhé třídy číslo 370 až 366 je řazen uprostřed vlaku. Spožděný vlak Eurocity číslo 271 Petrov Železničné společnosti Slovensko ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Budapešť, Keléty, Pályaukvár přijíždí na první kolej. Teraz a menej seká vyslo ako inokedy. Spožděný vlak Eurocity číslo 271 Petrov Železničné společnosti Slovensko ze směru Brno hlavní nádraží pravidelný příjezd 7 hodin 11 minut přijel na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Budapešť, Keléty, Pályaukvár pravidelný odjezd
7 hodin 13 minut. Zpoždění vzniklo mimo území Slovenské republiky. Zpoždění vlak Eurocity číslo 271 Petrov železničné společnosti Slovensko ve směru Bratislava hlavná stanica Nové zámky Štúrovo Sob Náďmároš Vyšegrád Pác a Budapešť Kelezi Bájautvár odjede z první koleje. Pravidelný odjezd v 7 hodin 13 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vůz první třídy číslo 372 za lokomotivou. Jídelní vůz číslo 371 přední části vlaku. Vozy druhé třídy číslo 370 až 366 je řazen uprostřed vlaku. Zpožděný vlak Eurocity číslo 271 Petrov železničné společnosti Slovensko ve směru Budapešť Kelezi Bájautvár pravidelný odjezd 7 hodin 13 minut odjede z první koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
6.09, dobre, máme ho pri stáni. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2609 železniční společnosti Slovensko ve směru Trnava odjede šesté koleje. Pravidelný odjezd v 9:33. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Tak sme si vypočuli zase riadnu dávku hlásenia staničného. Ukázal som vám staničku UTY. Simulácii staničár. A určite sa k nej ešte niekedy vrátime. No dobré, ale toto by bolo pre dnešný diel zo staničára všetko. Ak sa videjko páčilo, tak nezabudnite nechať like a ja sa budem na vás tešiť ďalšieho videjka. Ahojte.